Takže ahoj lidi, zdraví vás kovy u dalšího výročního 20. dílu našeho single... Creeper, hi man. Tak, u našeho kulatého 20. dílu, kdy už vlastně po 20... Jo, tady nemám díru, hlavně, že tady jsou to, tady jsou žebříky. Tak, já se vždycky zaseknu, u našeho výročního, a to 20. dílu našeho let's playování z Multicraftu, už je to po 20., co vás takhle vítám u našeho single playeru, to je určitě nutný oslavit, a jak to oslavím já? Já to oslavím tím, že vám dám save z této mapy, takže vy si na ní můžete zahrát, bude to na ní vypadat přesně tak, jako teď, v tom 20. dílu, plno lidí už mě o to prosilo, takže jste se dočkali, jak jsem slíbil, tak i učiním. V popisku videa máte odkaz na ulož to, myslím, že jsem to dal, já to opět přetáčím, takže nevím přesně kam to dám, myslím, že to bude na ulož tu asi. A tam si to určitě stáhněte. A můžete si to zahrát, máte v truhlách plno věcí, já konečně ještě předtím, právě než jsem ten save udělal, tak jsem ty truhly trošku jakoby, víte co, trošku poklidil, už jsou, sorry slepičky. Už jsou konečně v tom sídlu, jak jsem sliboval už dlouho, v našem sídle velkém. A jsou tam bohužel až teď, protože já jsem to sliboval někdy už na od 3. a 4. dílu, ale udělal jsem to až teďka offscreen a offscreen jsem udělal i víc věcí, takový ty fakt maličký úpravy, které by se vešly tak akorát do jednoho let's play, ale byly by takový nudný. Právě jako tady jsem dal dva crafting tably, takhle jsem si hezky uspořádal ty truhly, tady mám cobblestony a všechno z kamene, tady mám nástroje, který zase časem se to rozroste, ta moje sbírka tady, tady mám hlínu, dirt, potom písek a taky štěrk, toho zatím moc nemám. Tady jsou všechny věci ze dřeva, tady jsou suroviny z dolů, tady i trošku z nedru, a tady jsou takové ty věci ostatní, vidíte dole, všechny věci nether. Tady jsem si pro jistotu uskladnil 32 vajíček, kdyby jsme se někam stěhovali, nebo si chtěli udělat ještě jeden chov, aby to nebylo nějaký složitý. To je určitě dobrá věc si to takhle uskladnit. A tady jsou všechny ostatní ty věci, které se nedají moc nikam jakoby ani zařadit, dá se říct. Takže ty jsou tady. Vidíte, tady je moje pečící jednotka. Všechny truhly mám vybavené počtem 32 uhlí. Myslím, že jenom ty dvě krajiny jsem dodělával až nakonec, tak ty nemám. Tam nic není, ale to se zjistí samozřejmě. Ty truhly jsem vzal odsud, protože tady to bylo tak trochu z ruky. Přemýšlím ještě, co s tady tou truhlou, protože cokoliv chci dělat, ty si nějaký knihovny, který jsem taky před chvílí dělal, tak to je prostě hrozně z ruky. Musíte běhat až sem, takže to možná ještě přesunu. Ono je to prýma zase, že je to přímo u těch políček, ale na druhou stranu je to zase dost nepraktický. Tak, co bych chtěl dělat v tomto dílu, na co se můžete těšit? Jak jsem vám minule slíbil, bude se stavět, protože jsme v minulých dvou dílech těžili. Tady vidíte, jak jsem udělal ty knihovny, tady nahoře to nevypadá úplně hezky, to přiznávám, to se ještě nějak vylepší trochu. To mám určitě v plánu, ale teďka to dělat nebudu, teď jsem to udělal prostě tak provizorně a jsem dal možná v úvozovkách falešnej nebo ještě jakoby jeden enchanting table a proč, jestli se ptáte, tak aby to bylo souměrný, že jo, takhle to vypadá tak jako nic, když už je to souměrný, takhle všechno, i ty dva crafting tably, i ty dvě torčky, tohle všechno, tak prostě to musím udělat i tak. Tak, doufejme, neskočili jsme tam, nevadí, a málem jsem umřel, rychle se najíst. Na lustr asi umístíme torčky, jak jste psali, protože jsem si sám uvědomil, aby to bylo hezčí. Ale ještě předtím si dáme vypálit nějaké jídlo, no vidíte těch slepic. Já jsem ještě předtím rozmnožil krávy, získal jsem nějakou kůži, jak můžete vidět, je tam hodně telat teďka. Získal jsem nějakou kůži a z ní jsem potom dělal ty knížky, protože jak víte, tak v 1-3-2 už se knížky nedělá jenom z papíru, ale prostě na to potřebujete i kůži. Je to trochu oprus, ale zase se to trochu víc přiblížilo k té realitě, protože prostě jenom z papíru knihu, že jo, těžko uděláte z papíru, uděláte leda nějaký tak svazek. Tak, super. Ježiš, já už nechci další vajíčka, už mě s tím štvete, slepice. No koukejte na to, to je šílený. Ježišmaré, taková sbírka tady. Tak počkat, kde začneme vraždit? Tady takhle. Tak. To se nám to leveluje, panečku, to se nám to XP. Pojďte, pojďte.
Tak a ještě tady váš kroužek. Super, a ještě tady bych to trochu pročistil. Dobrý, vesničan jen přihlíží. Tak, dobře, máme najednou o level a půl víc minimálně. Mě tady jenom ruší... Ne, nechci, aby Java provedla automatickou aktualizaci. To opravdu nechci. Tak, a nyní už tady můžeme začít. Máme 23 syrových kuřat. Já ze zvyku chodím furt sem si to péct, ale už budeme péct jenom a pouze zde. Tak hodíme to třeba, ať to je rychlé, tak to hodíme sem a sem, super. Tak, pírka, šup s tím do ostatních, stejně tak střelný prach z toho creepera, vajíčka tady šoupnem. Jo, a ještě máme docela dost beefů, neboli bifteků. Ty teda z toho budou bifteky za chvíli, takže aspoň získám nějaký jídlo. A furt mě tu chrochtají nějaký zombíci nebo pavouci, já si teda myslím, že to v nějaký dutině pod domem, protože pod domem je ta kejvka taková malá. Ale s tím se teď zabývat nebudeme. S čím se budeme zabývat teď? Bude stavba několika domů pro vesničany. Ale úplně první, jestli teď uděláme tady zábradlíčka, ne tady dole, jenom tam nahoře, aby jsme z toho furt nepadali. Takže železo, šupky hupky ke mně, máme ho málo, takže já tady mám hodně ještě surového železa, takže to si dám opět vypálit. Tak, šup s ním do pece. A tady si uděláme aspoň tak, no já nevím, kolik jich budeme potřebovat. Tak 32, možná víc, já nevím, když tak přikraftíme, určitě víc, nebo ne. Uvidíme, já to takhle neumím úplně dobře odhadnout, to nevadí. Jo, určitě, to nevystačí. A, no a teď už to nevystačí vůbec, jo. Nebo vlastně ne, teď... Já jsem hrozný. Tak, když vlastně mříž získáme zpátky, jo, tu nepřijdeme jako o sklo. Tak, super. Raz, dva, tři. Ne, nevystačí to ani náhodou. Ježíš Maria, kdyby se aspoň trefilkovi. Tak, ovšem, tady se mi docela pěkně skákalo dolů a dál i bude, dá se to přeskočit tam mříž, takže to v tom nebude žádný problém. Nevíde mě to tedy těsně. Nebo vyjde? Och, ono to vyšlo úplně přesně. Ha, no tak to jsem si teda nemyslel ani ve snu, že by to takhle vyšlo. No, tak super, tak máme takovýto zábradlíčko. No, zas tak pěkně, jak jsem si myslel, to nevypadá, ale tak budíš, jde to docela, jde to. Jo, jde to, aspoň tam nebudou padat vesničení odsaď, protože oni tam lezou až nahoru a potom padají dolů a to je samozřejmě blbý, že jo. Takže aspoň budou víc chráněni. A tady bych udělal takovou tu, jo, tady ještě udělám skla a tady udělám takovou tu líheň pro vesničany, což znamená domek s 8-10 dveřma. A oni vám z něj potom by se tam měli prostě rodit vesničané, bude to taková jakoby líheň. Proč furt lezu sem? To jsou prostě zvyky, špatné zvyky. Kam si nám postel ještě nevím, možná někam sem. A jestli to jak zařídím, samozřejmě na to máme ještě dost dílů, aby jsme toto řešili. Teďka ovšem, počkat, co jsem to teď chtěl, ano, říkal jsem, že budu stavět domek pro vesničany. Čili cobblestone, pro jistotu vás taky si vezmeme, kdybychom potřebovali víc. Dveře si můžeme vzít rovnou. Proč mám u sebe teďka tři čestky, nevím ani sám. Každopádně teďka si jdem natěžit, nebo natěžit, nakácet trochu dřeva. Stejně nepoužívám ty branky. Mohl jsem se jít ještě vyspat, ale to nevadí. Tak, jak jsem asi v 15. dílu tady zasázel ten lesík, tak už nám každopádně jasné, tak nám samozřejmě vyrostl. Jo, a tady jsem si klidně mohl nechat stupínek, abych potom dosáhl na ty vrchní větve. Creeper strom. Pro boha, jaká nemám rád tyhle ty sprzněný stromy s prominutím. Jako to opravdu není zrovna moje vášeň. Že by už tam nic nebylo, já si myslím, že tam je ještě někde schovaná kostička dřeva. Nebo není? Ona opravdu není. Hehe. Tak super. No, ta byla už jako pokácená. Dobrý, takže to vypadá, že jsme ho zničili. Aspoň doufám tedy. Vypadá to, že ano. A smívá se nám, takže za chvilku budeme bojovat i s podpůrkama, to máte určitě radost, že jo, aspoň to bude trochu ozvláštěné. Tak,
sluníčko nám zapadlo a za chvilku se tu začnou spawnovat kostíci a zomboužkové a podobní blázni. Tak, já myslím, že by to ale mohlo pomalu i stačit, co se týče, ne, co se týče let's playe, ale co se týče kácení dřeva. Nebo kácení dřeva, kácení stromu. Se ani neumím vyjádřit pořádně, tak super. Jinak prosím vás, nepište, jako samozřejmě mě to dělá hroznou radost, když napíšete, že už se nemůžete dočkat, až bude nový video a kdy vyjde. Ale pamatujte, aspoň prozatím by to mělo být tak, že v pondělí budu vydávat Settlery a v pátek Minecraft, svůj single player, jo? Takhle by to mělo být, protože prostě, jak už jsem několikrát říkal, je září, prostě nestíhá se to tolik, co se stíhalo o prázdninách, tak s tím prosím počítejte. A zatím to bude asi takhle, a ve středu by měl vycházet Multicraft. A teď přesně nevím teda, kdy to video vyjde. Opět přetáčím tak 2 týdny dopředu, jestli Exet už v tu dobu jakoby vydá svoje videa, bude už vydávat svoje singleplayerový videa. Pokud ano, tak o nic nejde, ale teďka jakoby nevydává, protože mu nefungují, má problém s programama, se softwarem. A to je samozřejmě špatný, ovšem já doufám, že teď už, když se na to video koukáte, tak ty let's play vycházejí, a pokud nevycházejí, tak bohužel no, asi má nějaký větší problémy, ale já si myslím, že už by vycházet měli. Tak, uděláme si aspoň takhle světlýho dřeva. Tak, to nám bude... Ježišmarja, ty už zase blokuješ dveře, ty otravo. To je hrozný. Tak, teď už se snad konečně můžeme pustit do stavby. Super. Takže to bude takový trochu větší domeček. Hop. Tak, tady bude stěna, dvoje dveře, stěna a tohle. Tady asi dveře dávat nebudu, i když můžu vlastně, proč ne, že jo? A ten plůtek trochu posunu takhle. Jo, to by šlo. Takže tady budou opět stěna, dvoje dveře. Ale to budou dvojdveře vlastně z toho, že jo, tak to budou, počkat, jestli já teď, dveře, stěna, no, ježišmarja, kovy, ty seš cvok, to je jedno, tak to bude prostě tak, takhle, 4, 1, 2, 3, 4, OK. A tady. Jep. To vyšlo. A tady jak to bude? Děláme to takhle, dveře budou takhle ošklivě na okrajích, to se mně samotnému moc nelíbí, ale stávají se i horší věci. Tak. Lepší než drátem do voka, že jo? Šup, šup. A šup, šup, šup. Nějaký dřevo samozřejmě do toho budeme muset ještě tom zahrnout. Ježíš, to mě tak štve tohleto upřímně. Opravdu, že už nejde tak prakticky na sebe skládat tyhle ty... Ježišmarja, Fraps rozděluje videa, jak o život. Že na sebe nejdou už skládat pěkně tyhle ty jakoby surový dřeva, ale už to prostě se to skládá blbě a hnusně. To je trošku škoda, ale samozřejmě co se týče stavby, tak tam mě to dělá tahle funkce toho obracení dřeva radost. Ha! Ježiš, já už jsem myslel, že jsi fialovej člověče, to by mě udělalo fakt radost a ty fialovej nejseš, tak nic. Jsem si myslel, že už se vrátil. On umřel někde, bohužel. Nejsem si teda úplně jistý, jestli se spawnujou potom jako maličký jenom tyhle hnědý, nebo i v ostatní potom ty barvy. Jsi kovář, ale ty myslím, že už se potom nespawnujou. Takže to by byla trochu škoda, pochopitelně, ale třeba jo. Ale myslím si spíš teda, že ne. Že teda jako ne. Tak, opět uděláme rovnou střechu, nemám moc náladu dělat na to střechu. Nějakou tu lomenou takovou, nebo prostě takovou tu normální špičatou, tak, abych to neříkal špatně. Jinak to číslo odběratelů je magický, to je úplně úžasný, co se děje teďka na našem kanálu. Prostě děkujeme vám moc, přibýváte vy odběratele jako o život, a pokud ještě vy odběr třeba nemáte, co se na nás, nebo ty, co se na nás koukáš, tak se určitě přihlaš, protože budeš mít krásně najednou přehled o tom, kdy
naše videa vycházejí a z jakých her přesně, takže budete přesně vědět, o co go na našem kanále. Udělám normálně tuhle tu podlahu, nebudu dělat tu březovou světlou tentokrát. Hele, trochu mě tu vadíš, vesničané, jako upřímně. Šup, ven! Já do tebe nechci boukat, abys neumřel, ale dost mě tu štveš, víš? Tak, abychom byli upřímní navzájem. Tak, super, už si vylez. Kudy ven? Já nechci tady! No, vyděšenej, viď, chudáku. No. Dobře, tak, a teď už jenom dveře. Teď už pochopitelně jenom dveře. Tak, tady to je trošku nepěkný zub nám vzniknul. No, to je teda hnusný. Uděláme takhle. Ať to vypadá aspoň trochu k světu. Tak. Dobře, a schůdky k tomu udělám, ať to je takový pěkný. Tak, super, takže šupky pro dveře. Vykraftíme, ne, kraftí se tady. To je prostě, než si zvyknu, víte co, furt chodím do toho svého starého domečku. Tak, čtyři. Tak. Dobře, těch dveří máme, myslím si, možná moc, ale možná akorát opět, já to opět neodhaduju, protože jsem to nepočítal. Tak. A udělám to rovnou takhle, abych se s tím... Tak. A budou nám vlastně ještě jedny chybět, no tak to je tady hrůzné. To je hrůzné, dvoje dokonce nám chybí, vidíte to? Takže jo, já už zase mám hladíček. Myslím, že už se nám určitě dopekly ty jídla, takže o jídlo už teďka nouze nebude, protože opravdu ty naše... Proč furt chodíš sem? No, tak tady je taky sice crafting table, ale sem už nechoď, tak odvykni si. Tak akorát to vyjde, no úplně přesně, jak kdybychom to měli nalajnovaný, super, to se mi líbí, tak dveře a tak dveře. Tak, tady bych to teda ještě trochu změnil, ten plot, takhle bych ho udělal sem, super. Ne, ty blbče, já tě zbiju, to je... Prostě ne, jakmile to otevřete, tak oni vám hned utečou, hned. Šup zpátky, tak teď je tam dostrkám. To je jak prostě někdy před tím dílem, jak jsem je prostě strkal dovnitř, to je hrůza. Ti to tady vykopu. A koukej mazat. A už ať tě to ani jednou nenapadne, vidíš. Oh, hrůza, tyhle ty chlápci. Co si o sobě myslíš ty? To bylo hrozný, to si představte, že jsem je prostě musel takhle popostrkovat přes asi 200 kostiček, abych je dostrkal zpátky do té vesnice, to bylo úplně strašný, dělal jsem to asi 3 hodiny, abych je prostě dostal zpátky a měl tu zase aspoň několik vesničanů, protože oni po těch počátečních letplayích všichni utekli, protože tu žádný plůtek nebyl a rozprchli se do krajiny a já jsem je tam potom hledal vždycky někde, tak to byla úplná hrůza, jo, proč to už dělám tady ten záhyb, tak. Ale zase ne mockovi, ať ti teď neutečou vesničaní, jo? Zase to nepřehání. Nebojte, tu hlínu hned dodělám, já to teda nehodlám nechávat takhle ve vzduchu. Tak, provizorní opatření proti vesničanům. Dojdu si pro hlínu. Tak. Tenhle let's play opět byl takový klidnější, trošku víc bezděje. A já jsem měl u sebe 29 hlíny, no teda... Ani se nekouknu do inventáře, vidíte to. Tak, opět bude takový klidnější, neuděláme toho tolik, ale uděláme to aspoň pořádně, ať to nějak vypadá. Ať ten plot i nějak vypadá. Ať to prostě neodflákneme. Tak, super. Hop, hop. A tady už ne, to by nám zase přeskakovali mizerové. Tak, to už odkopneme. Ne! Já tě zastřelím, jak prostě vyjede úplně, jak úplně kdyby se mohl usmívat, tak vidím, jak má úsměv na tváři normálně. Šup, dovnitř. A už nevylejzej, Hergot, ty. Snaží utíct. Normálně útěk z vykoupení z věznice Shawshank, tohleto. Tak. Hop, hop. Ať tě to ani nenapadne. Stoj tam! Ty! Já tě zabiju. Ne, tam nechoď, tam už ti nevykopu plot. Já se zblázním z vás, vy...
Egoni, všichni tady. Nejste vděční za to, jak se o vás starám vůbec. Utíkáte mi. Přitom já vás mám tak rád. No, dobře. Rád vás nemám, nesnáším vás. Protože jste úplní idioti. S prominutím. Ale ne, jako bez prominutí dokonce i, protože oni jsou opravdu jako trochu idioti. I když by měli mít nějakou zvýšenou umělou inteligenci, tak teda, pardon, ale tohle teda jako, nevím, no. Jako dá se s nimi obchodovat, to je super věc, ale prostě přeci jenom myslím, že by to mělo být trošku víc interaktivní, to s těma vesničanama, prostě obchodování to je super, jako ještě před chvilkou byl vesničan prostě jenom k tomu, aby na vás zhloupě čučel, jak na nějakého osla, jako co to je zač, jako to je nějaký Minecraftový člověk, nebo jako co tohleto, takový drzej výraz, ale teď už aspoň teda to je jinak, že to je prostě s nima aspoň trochu nějak interaktivní, když už nic, tak počkat, tady udělám cestičku okolo celého domečku. Tak, tady bude teda jenom dvojitá, aby to nezasahovalo až plotu. A nebo může být i trojitá, co myslíte? Ale klidně, vidíte, proč ne. Tak, ovšem opět u sebe nemám štěrk, takže my opět budeme tento díl tak jakoby zkrášlovat nebo zhezčovat, to ne, to není to správné slovo. Co jsem to chtěl? Štěrk, já vždycky zapomnu, co jsem chtěl. Tak, šup, pojď ke mně, gravele. Tak, a cestička. Nevím jak vám, ale mně se teda, sice jako chápu, že jde o zvyk, ale mně se ten štěrk v 1.3 dvojice i v té 1.3 jedničce, která vyšla teda jenom na malou chvilku, tak se mně prostě líbí víc než ten předchozí. Je takovej míň výraznej, mně přijde, trochu více plete třeba jakoby s cobblestonem. Jo, ale jak to uděláme tady? Tady uděláme jenom takový malej průtah. To není moc hezké. No, to je fuk prostě, uděláme to takhle a budeme se s tím párat. Tak, no to není ale vůbec hezké. Jak na to? No to je ošklivé dokonce, to není ani hezké, to je ošklivé. Já se na to prostě vybodnu a tu hlínu dělám tady všude, tak. Já ani nevím, proč ten zub tady mám, jako. Budou okna prostě až do země, no, tak. Stávají se horší věci. Aspoň budeme moc mazat tyhle ty schody, které se mně stejně nelíbily. Nahradit je normálníma stonebrickama. Tak, super, já myslím, že to bude hezčí. Trošku. Prostě k těmhle vylepšením, ale musí to dospět, že jo, až časem, prostě při tom hraní si řeknete, a tak tohle by šlo trochu změnit, nebo jo, tak tohle bych trochu ještě pozměnil. A vidíte teda, sice ty okna nevypadají zase tak pěkně, ale já si myslím, že to je hezčí. Až se z toho stane travička, tak ještě tady můžu udělat nějaký záhonek nebo kytičky a bude to opravdu krásné. Tak, aby se nám tu nespawnovali nějaký potvoráci, tak to tu otorčujeme. Ještě tady by to chtělo. Tak. Tohle můžeme klidně smazat. A takhle. Tak a já si myslím, že to nevypadá zase tak strašně. Je to takové zvláštní, no ale je to podobné tomuhle. Prostě taková ta kostka vesničení, nepotřebují žádnou krásu. Tak a zdálo se mě to, nebo v tom už jeden je. Je tady jeden. No, tak já doufám, že se teda budou nějak tady spawnovat, pokud jsem udělal něco špatně. Při té stavbě třeba se tady má udělat, já nevím co, crafting table do toho, nebo to, tak mě to určitě napište, protože já jsem tohle ještě nikdy nestavil, tuhle líheň pro vesničany, ale pokud jsem udělal všechno dobře, tak mě to taky napište, jak to vím, ať vím, že jsem nechyboval, to mě udělá určitě radost. A asi tak. Tak, tady ten průtek klidně můžeme odmazat, dát místo něj hlínu. Tak, jo, a ještě jsem chtěl říct, ten save bude vlastně z toho, bude vlastně přesně ten stav na konci tohohle dílu, jo. Nebude to jakoby na začátku, ale na konci tohohle dílu. Já vím, že byste se mě na to klidně mohli potom ptát, tak vám to takhle řeknu. Super, no já si myslím, že začínáme dosahovat toho efektu takové té větší uzavřenosti té vesnice, takové té větší útulnosti. Ještě by to chtělo, aby těch vesničanů tady trochu přibylo, je to tady takové smutné, když jich je tu málo.
Bylo by to určitě veselější hnedka trochu, tak ještě to tady osvětlíme vevnitř, ať tu, má, ať tu mají světlo. A prostě myslím si, že ta, já mám hrozně rád takovýhle přesně ty italský uzavřený uličky, prostě s těma průchodama. Tady taková řadovka komunistická trochu, no, tak dobře, snažil jsem se. Tak, ještě tady to osvětlíme. A sem můžem ještě postavit, a heleme se, ahoj. Teď jsem na tebe málem vylil vodu, omylem. Rád tě vidím. Šup, ti to do ksichtu, ti to... Ne, to ať tě ani nenapadne. Bouchale. Tak, a máš posraně ty troubo. Hehe, no. Tady ta branka končí trochu v neznámu, respektive úplně někde, kde by končit neměla, protože tady přímo spadnete dolů. Nestřílel po mně ten? Legolas? Nestřílel asi, no nic. Potom bych rád udělal takovou mohutnou věž tady na tom kopci, ale to bych nechal možná i na příští díl. V příštím dílu bych ještě na těžbu nevyrazil, v příštím dílu bych tu udělal takovou jako majestátní věž, rozhlednu, která by prostě dominovala celý ty vesnici. A potom v budoucnu by třeba navázala nějaký hradby kolem celý té vesnice, prostě ta vesnice by měla jezero a byla by fakt gigantická. A já si myslím, že třeba bychom jakoby určitě udali takových 50 dílů v téhle první sérii. Napište, co si o tom myslíte, já bych prostě tu vesnici zvětšil, prostě byla by z ní obrovská mega vesnice s desítkami prostě domů, jo? Několik farem by tam bylo, klidně bych už potom dělal nějaký automaticky, aby to bylo zajímavý, doufám, že by byla i živá, plná vesničanů, dalo by se tam obchodovat, prostě to doufám, že by se třeba povedlo, bylo by to určitě jako super, super čupr, tak. A co jsem to chtěl ještě udělat? Ano, dát na lustr torče. Tak to uděláme rovnou, bez většího zdržování. Protože opravdu ty světlity na něm nevypadají zase tak hezky, to uznávám i já. Jeho slavný architekt a tvůrce je takový jakoby, no nevím, zvláštní. Přijdeme o pár kostiček, ale tak stavě se. Ježíš, já říkám světlit. Pardon, já se strašně omlouvám. Glowstone. Já nevím, proč říkám světlit. Já vím, že teďka už jste to třeba do toho komentáře napsali, tak to zase smažte, ať vám potom nikdo nenapíše, ale teď on se potom opravil, jo, ale tak to je strašný, proč já to říkám? Proč já říkám to strašné slovo světlit? Samotného by mě to zajímalo, protože opravdu i mě samotnému, kdybych já to slyšel v nějakém let's play, tak se mi obrátí žaludek na ruby a třikrát udělá salto v břiše, protože opravdu, fuj, světlit, hnusné slovo. Takže já se omlouvám a doufám, že se mi to už nikdy nestane. Tak, super. Tak, a samozřejmě točky dáme tady nahoru. Takhle, wow. A chci vyskočit na něj. Hop. Tak ještě jednu, když se ti to nelíbí, Minecrafte, nebo no, noči. No, noč už Minecraftu nedělá, tak dobře, no. Tak, hop. Já si myslím, že to bude vypadat líp, co myslíte vy? Co říkáte? Já vás neslyším. To asi bude tím, že vás už nemůžu slyšet, když tohle jsem natočil před několika týdny. ale myslím si, že by se to mohlo líbit i vám. Bude samozřejmě o to míň svítit, to se nedá nic dělat. No tak dobře, dobře. Jo, vypadá líp, ano, uznávám, vypadá líp, opravdu. Tak, super. Super, super, čuper, tady jsem ještě offscreen přidal trochu torček, protože tam byla tma jak v pytli, když to řeknu slušně. A, co ty tu chceš? Co ty tu chceš? A, no, řekni. Ježíš, ta je otrava. Tady se někde spavnul určitě na té cestě, tam je taková tma. Tak já ho jdu zabít. Zase zombík tady někde. Ještě je tu není gast. Proboha, Spider-Man! Stane se za mě Spider-Man, Spider-Man, kde seš? Co to tady je? Nějaká pavoučí party? Ale oni se dost možná spavnou někde tady na té střeše. To je taky dost možné, počkat. Tak to okamžitě vylepšíme. Jo, určitě, tady se spavnou na střeše normálně. Takže to uděláme takhle. Tak, ok, já myslím, že světla už je tu dost. A uděláme Spidermana, teďka na naskou spavou, tak budeme najednou Spidermani.
A můžeme se takhle rozhlídnout trochu i po střechách, no ty nejsou zase tak pěkný, to vám ukazovat nebudu, že to mě speskujete. Tak, ne, tak samozřejmě střecha nemůže vypadat krásně, že jo, ale tak jde to. A tady bych mohl udělat ještě, mě tak napadá to stounový ohraničení, aby to bylo takový trochu hezčí. Vidíte. Tak počkejte, já se na to vrhnu. Tady slezu dolů třeba tudy. Au, to bolelo. Nechrochtej zombíku, štve mě to. Tak jak už jsem jednou říkal, tenhle let's play bude takový opravdu pomalejší a ne moc o ničem, prostě takovej spíš prostě upravovací, vydělávací. Já chci vesničanátka, malý vesničánky. A žádný tu nejsou. Kdybyste to náhodou někdo věděli, jak třeba ještě líp docílit té efektivity, jestli ještě přidat dveře, i když to nevím zase, aby to nebylo úplně plný dveří, to by se mně zase nelíbilo. Prostě nevím, jak to docílit. No, je to vesnice, původní dva domy jsou tyhle dva. To jste mohli vědět v prvním let's play, jinak všechny ostatní jsou dostavěné, to se dá i docela dobře poznat. A nevím, jestli máte nějaký tip na to, tam zátiší s creepem, jestli máte nějaký tip na to prostě, jak docílit toho, že těch vesničanů začne přibývat rychleji, tak mě to určitě řekněte, že mě to zajímá. Tak a uděláme stonový tyhle ty stone sleby. Tak šup. Jo. Raz, dva, tři. No, myslím, že by to mohlo stačit. 13, co myslíte? No. Myslím, že ani ne. Tady radši. Víte co, do zásoby, ono se to nestratí a pak to aspoň nebudu se kraftit. Vím, že 31. Je! Mějte se rádi, nebo co to má znamenat tohle? Vy se dáte rozmnožovat? Já chci vesničaňátka. No. To je romantický. Tak, zčuchněte se, no, nebo už tady běhá někde malý vesničaňátko? No, co chcete mít rádi, tak se mějte rádi. Co to je, jako oni, počkat, teď přibyl jeden vesničan, nebo co to má znamenat? Co je to? Tohle by se chtěl rozmnožovat a nikdo ho nechce, forever alone. To je smutný. Tak jde radši za slepicema. Znásilňovat slepičky. Ne, to snad ne. Ať ti to ani nenapadne, ty čumě. Tak, hele, jste tu tři. A přijde mi, že vás trochu přibylo. 3, 4, 5. Bylo vás tu 5. Ale přece, když je malý vesničan, tak je to to malý takový zakarslý vesničaně. Nebo to zase nějak zjinačili po upgradeu. 2, 4, 5. Tenhle zase, tyjo, utopenej tady ve Stonebricku. Je vás 5. Nebo 6 dokonce. No to je každopádně bomba, jako jestli jich přibývá. Já si nejsem tím zas tak úplně jistý. Taky mě napište, prosím vás, co znamenají ty srdíčky. Já si tím nejsem úplně tak jistý. Jak říkám, Minecraft nehraju, nebo hraju ho docela dlouho. Ale jelikož jsme herní kanál a zaměřujeme se na mnohem víc ze her, tak já zase z toho Minecraftu neznám úplně všechno přesně, jo. Já si musím pamatovat i to, jak se prostě dělají jiné hry a zároveň umím s nějakýma programama ještě, dokonce s mnoha programama, musím si pamatovat všechny ty postupy a všechny ty klávesy, takže prostě úplně zase nemám čas se tak dovzdělávávat v Minecraftu, tak mě klidně napište, co znamená, nebo co má co za význam, protože mě to určitě pomůže a nebojte se, nemusíte ani před to psát, že jsem úplně blbej, že to nevím, to já vím, že jsem úplně blbej, ne, tak zase na to úplně ne, ale jak říkám, prostě nemám čas se úplně plně věnovat tomu Minecraftu. Hele, ono to nakonec vyjde dost přesně, jako já jsem to docela odhad, tyjo, to jsem ani nečekal, jsem si myslel, kolik ještě nám zbyde toho do zásoby, tak to jsem rád, super. Tak, jdeme dolů, tady o to už nemáme zájem. Tak, a já se omlouvám, ale prostě s těma stopkama, no, pouštím je jenom u settlerů, takže sedu jenom kouknu, jak dlouho natáčíme. Malá pouzička. Tak, zjistil jsem, že už natáčíme skoro víc, než by bylo vhodné, ale jelikož mě to dneska docela přišlo k duhu, ten Minecraft, baví mě to, a taky si myslím, že na ten 20. díl, že by se to mělo nějak trošku oslavit,
tak tím bych vám chtěl poděkovat i tímhle, že tento let's play bude mít 3/4 hodiny, takže takový trochu prodloužený bonusový speciál, jinak samozřejmě delší než 40 minut já to nedělám, ty let's playe, takže se možná i rovnou bychom se mohli pustit do základu té věže. To by šlo. Rovnou si to tady nějak rozvrhnout, protože co se týče velkých stavebních projektů, tak to já mám hrozně moc rád, hrozně rád stavím. Samozřejmě dostavil bych to někdy v příštím díle, tam bych to třeba dostavil na půl a potom bych to úplně 100% dostavil až potom v nějakém dalším dílu. A abych se přiznal, tak na věži je teda expert exert. Protože on opravdu, když už něco staví, nějaký svůj dům, tak prostě postaví věž. Jak jste se mohli přesvědčit vlastně už i v Multicraftu, kde jsme věž taky stavěli, nebo spíš exert ji stavěl, já jsem stavěl tu cestu a most. A pokud jste neviděli, pusťte si, jmenuje se to Rozhledna, myslím ten díl, ano. A takže tady by mě exert určitě dost pomohl, co se týče architektoniky, to není dobrý slovo, té architektury, ale já se na to zkusím vrhnout sám, doufám, že to zvládnu, doufám, že se vám to bude nakonec líbit, takže dneska opravdu jenom základy a potom už to nějak skončíme. Ale mám takový pocit, no tady odsud každopádně tady ještě chci říct, bude nádherný výhled, tady bude krásný výhled na moře, daleko široko, a tady bude krásný výhled na vesnici, aspoň teda doufám přes tuhle mega střechu, kterou jsem trochu přepísk, tak doufejme, že ten výhled bude nějak docela pěkný. Měl jsem to postavit z tmavýho dřeva, ten dům, ale tak tím, že jsem u té NPC vesnice, no to nechme být, to už je historie, to už nevrátíme zpátky. Každopádně pokud bych ten dům stavil teď znova, tak bych ho postavil a vězte úplně jinak. Super. Tak, ale to vlastně já skoro po každý stavím svůj dům nějak jinak, rád pracuji se dřevem, co se týče stavby domu, a rád pracuji hlavně s tmavým dřevem, to se mě teda úplně nádherně, to se mi strašně líbí. A nejmín se mi líbí jungle dřevo, myslím, že nebudu sám asi, kdo se mnou bude sdílet tento názor, to třeba budeš i ty, co se na mě teďka koukáš, protože opravdu to je takový prostě, kdyby se vydal z nějaký pračky, nebo to vypadá prostě, kdyby se nechal, prostě natřel nějaký dřevo a nechal na něj 20 let svítit sluníčko, tak asi tak to vypadá prostě, kdyby to prošlo trávicím traktem krávy. Takže asi tak. Tak, myslím, že máme pod věž docela vhodný podklad a teď by to chtělo to nějak vyfiknout nějak pěkně. Takže počkat. Dáme to takhle. Docela možná i pěkný by bylo jako tu věž takhle přečouhnout a pak ten kámen, ten cobblestone udělat až takhle dolů, jestli chápete, jak to myslím, že by prostě ten kámen, já teď matlám rukou po obrazovce a uvědomil jsem si, to nevidíte, že by prostě ten kámen jako stékal po té hoře, nebo stékal, prostě jel by dolů, dokud by nenarazil na hlínu, tam by se zastavil, bylo by to vlastně zakomponované tak do té hory trochu, takže to by bylo docela pěkný, ale ne. Já se na to vykašlu a udělám normální věž, tak. Počkat, ale tím už bych si měl trochu rozmyslet, jak budou ty hradby. Ty by se mohly vinout někudy tudy, mohly by možná i navazovat na tenhle dům. To ale ne, to ne. Já bych je vinul někudy tudy, tady bych ten kopec trochu uměle navýšil. A vinul bych je tady, takhle ještě za tím domem bych nechal trochu prostor pro nějaké domy. Nebo možná ne, nevím, je tam taková pěkná planina, tak asi jo, to by byla škoda nevyužít. Takhle bych to vedl a úplně kolem dokola, samozřejmě bylo by to třeba na 5 dílů, ale ne za sebou, prostě třeba bych 2 díly stavil, potom bych se vydal do dolů a potom bych to zase stavil, bylo by to prostě na víc dílů, něco bych třeba udělal offscreen, co se týče těch hradeb, samozřejmě bych dal i několik timelapsů a myslím, že bychom to postavili tak během těch 4 dílů. Tak, teď ovšem si nějak tak rozvrhnout, jak to bude. Já si takhle vždycky udělám stupínek, abych měl trochu přehled. Tak, tady ještě tu hlínu dám takhle, prostě to bude prudkej sráz, nedá se nic dělat. Jo. A tady už by to bylo ošklivé. Dobře. OK, hokej. Tak. Hop, 2, 3. Tak, počkej, aby tam šel udělat takový ten pěkný průchod s tou klenbou, protože já to vždycky potom takhle nějak rozčepnu a pak to je úplně divný. A takhle teda rozhodně ne. Fuh, lichej počet chci. Určitě lichej počet.
Protože lichý počet v Minecraftu je vždycky super užitečný. Tak. Tady ovšem východ nikam asi nebude. Tady bude leda východ potom do hradeb. Nevím, jestli hradby budou dutý. To je jedno teďka. Počkat, a tady bude ovšem raz, dva, tři a už jsme venku, takhle. Právě takhle bych to chtěl, víte co, udělat, aby prostě, jo, udělám to tak, teď kašlu na to. Takže rovný, raz, dva, tři, opět rovinka, hop, hop, a hop. Doufám, že jsem to udělal správně. Raz, dva, tři, a ještě jedno. Není to moc přešvihnutý? Kovy? Neblázníš moc? Neblázníš, je to dobře. Tak, počkat, takže... Tady bude díra na východ, abyste pochopili, co teď dělám. Tak, super. Tak, takhle třeba. Raz, dva, tak. A takhle to bude zasahovat sem, ten s tím pokácím rovnou. Ale to rovnou ne, až za chvíli. Tak, super. Raz, dva, tři, špice a raz, dva, tak. A teď to bude jak? Tři takhle šikmo. Tři šikmo, sekirku mám, dobře. Tak to tady odkopnem. La, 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 la. Houkej, tak. Pokácej strom, sekeru do ruky vem a kácej. Zpívat nebudu, nerad bych, abyste mi za to dali dislike. Protože já zpívat samozřejmě vůbec neumím. Tak to jste ale samozřejmě poznali. To je mi jasný. Tak počkat. A ještě jedno. Tady teda bude hodně velký schod dolů. To nevím, jak to ukočíruju potom. No, budou to schody z hrade, bude to hezké. Tak, vlastně všechno, co já stavím, je hezké, tak to ani nemusím připomínat. Ne, jsem chovala smrdí, samozřejmě, to je jasný. Tak, ale ty mě tu štveš, liste. Šup, zmys, tak, super. Dobře, a teď opět plošinka, rovinka. Asi jo. Kdybyste chvílema nechápali, co dělám, tak se nedivte, já to taky nechápu. Ne, já to samozřejmě vím, co chci dělat, ale občas to neumím dobře vyslovit. Tak, dobře, jsme přesně na úrovni. Naše let's play jsou na úrovni. No, to nejsou ani trochu, ale jsme na úrovni té protější stěny, která bude rovná. A úrovně, kde to začne zatáčet, tak úplně nejlepší je samozřejmě sekírkou těžit hlínu. To je úplně prostě, to je šlágr. Tak. Tenhle plůtek my si můžeme úplně odkopat, protože tady to je zcela jasný, že to bude víc takhle. Teď to nevypadá hezky, já vím, že to nevypadá hezky, ale nebojte, hezky to vypadá teprve bude. Jako každý projekt zárodku nevypadá hezky, tak ani tenhle teďka nebude vypadat hezky nějakou chvíli. Tak, podlaha bude nakonec stombriková, to udělám, ale teďka prostě jen tak provizorně. Šup. Tak, raz, dva. Tři, tady prostě bude opět plošina, prostě, tady bude opět prostě plošina, prostě. Tak, hop, ne, takhle ne. Tak, hop, podle mě, tak. Plošina, raz, dva, tři a plošina, super. Takže to by bylo k tomu základu té věže, strávili jsme tím teda docela dlouhou dobu, ale jak vidíte, tak ta věž bude obří a absolutně epická. To je samozřejmě každopádně jasný, to cokoliv já dělám je epický. Ne, opět se nechci chválit, ne, kdepak to tak nechápejte, to je prostě jenom tak ze strany. A možná do těch hradeb bych zahrnul takový komplex věží, prostě tady by takhle šlo takhle, ta hradba, tady by byla další věž. Hradba, další věž. Bude to hodně náročný na cobblestone, budu těžit offscreen nebo timelapsu cobblestone. Bude ho potřeba několik truhel, to je jasný, ale až budou ty hradby hotový i s tím komplexem věží, tak si myslím, že to bude vesnice teda jedna radost. Tak, super. Takže já myslím, že ten základ máme hotový, možná to ani nakonec nebude těch 45 slibovaných 45 minut, pokud ne, tak samozřejmě nedá se nic dělat, já zase nemám tolik času na rozdávání.
Ale myslím si, že i přesto tento let's play v pořadí 20. v našem singleplayeru byl trochu delší než je normál, takže ještě jednou bych vám hrozně rád poděkoval za to, že takhle na ty moje let's play koukáte a určitě se na vás budu těšit u dalšího dílu singleplayeru našeho, ne multicraftu, našeho singleplayerového let's playe v Minecraftu. Já tady udělám ještě takhle plot, aby sem nalezli třeba potvory. No, oni to přelezou přes ten cobblestone, no to je jedno, to je jedno. Kašlu na to, v příštím díle to stejně začnu vydělávat. Tak, super. Takže já myslím, že tak ten základ, ta věžba je opravdu obrovská, že ten základ stačí bohatě. A chtěl bych vám teda ještě jednou poděkovat za to, že jste toto video shlédli, určitě se na vás budu těšit v dalších dílech singleplayeru. Určitě nezapomeňte čeknout náš kanál, naši stránku na Facebooku, normálně napište gameball.cz, zobrazí si tam stránka, dejte to se mi líbí a budete moci pravidelně, protože předpokládám, že na Facebooku jste často, tak budete moci pravidelně sledovat naši aktivitu i zákulisní, o čem se třeba nedozvíte rozhodně v nějakých let's playích, takže taková malá výhoda pro vás, a nebo se koukněte také na naše stránky www.gameball.cz, kde je i fórum, kde můžete diskutovat buď s námi, nebo s ostatními fanoušky, a jsou tam také ankety, ve kterých můžete hlasovat například o tom, jaké hry bychom měli točit dál, ale také o tom, o čem? Ale také o tom, můžete se tam například pochlubit, jakou máte novou hru vy, nebo jak se vám některé hry líbí, a můžete tam také přečíst nějaké články o našich sériích a vidět tam i nějaký screeny z takových docela netradičních pohledů, že třeba udělám hliněný sloup po 64 kostičkách a udělám screen ze zhora a potom to vypadá absolutně krásně a epicky. Tak jo, děkuju vám moc za to, že jste toto video shlédli, moc si toho cením, že jste ho shlédli až do konce. A určitě se na vás budu těšit buď u dalšího dílu naší hry Settlers 7, která má také docela velký úspěch, za to jsem rád, a nebo u dalšího dílu singleplayu, a nebo s Exertem u multicraftu či jiných sériích multiplayeru. Tak, konečně jsem se vykecal. Tak jo, mějte se moc pěkně, užívejte si a ahoj. Ahoj, já jsem vám chtěl jenom ještě ukázat, tady jsem našel, koukejte co. Malýho vesničánka, ty jsi legrační. Ježiš, ten je nádherný, koukejte na něj. Bílá ještě celý. Pro boha. Takže vidíte, opravdu přírůstky přibývají. Ježišmarja. Ježiš, neutop se. No, takže vidíte, to je dobrá zpráva. Dokonce už si umí otevřít dveře, vidíte, obkrouží to. Vrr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 
pack ještě. Tady máme díru do domu, nevím proč, já jsem naboknul Keeper. A ještě jednu věc jsem vám chtěl ukázat teďka offscreen. Jsem ještě udělal jedno vylepšení a to, že jsem odstranil to železné zábradlí, udělal jsem dřevěné, víc to ledí k té střeše a myslím, že je to i trochu hezčí. Tak jo. Takže to je ještě takový malý bonus za let's play. Tohleto. To je prostě jak figurka nějaká. Tak, pere se s dveřma. Ještě mě přibouchne. Na mojí postel, jo. Pojď, hop, hop. Pojďme si hrát. Tak půjdeme asi, co? Chceš kuře? Nechceš. Tak nic. No tak to prostě jenom takový bonusek, víte co, to bych vás nemohl obrat o to, kdybyste viděli, že tady máme malýho vesničánka. Takže nakonec opravdu všechno dobře dopadlo a opravdu vesničení se nám rozmnožují. Takže skvělá zpráva, gratuluji chlape, máš dítě, nevím, který z vás. A to je určitě super věc. Takže takhle bych to chtěl ukončit, teď už definitivně, takže se mějte pěkně a u dalšího dílu ahoj.